Tak ahoj, já jsem Vojta Kout a chtěl bych tady povídat něco o polích dneska. Název mojí přednášky je Jak štisknout PHP poly schéma. Tak pole, že jo? Když se prostě řekne pole, tak si 100 lidí ze 100 představí něco takového. Já jsem včera náhodou byl u mých rodičů a mamka se ptala, kam že teda jedu a co tam budu říkat, tak jsem říkal, no, budu tam říkat něco o polích. A ona jako, o polích? Ty a o polích? Takže pole je prostě takový vtipný název. Tak já jsem prostě chtěl mít obrázek toho pole. Takhle na úvod. Když jsem mohl hledat ten obrázek, tak když dáte do Google jako pole a obrázek, tak jsou tam hezčí obrázky, jo? Nicméně, nedoporučuji moc scrollovat potom, protože jsou tam třeba i takovýhle obrázky. Takže mě to... Tak já jsem teda rychle se vrátil rád k těm našim polím, což je prostě tohle. Co se dá říct o polích v PHPčku? Pole v PHPčku jsou opravdu hodně mocná datová struktura, konstrukce. Oni jsou naimplementovaný jako seřazený mapy a to je prostě věc, která se dá hrozně široce užívat. Hlavně pak asociativní pole. Dá se s tím vyřešit hodně a myslím si, že to je taky důvod, proč jsou ty pole v PHPčku tak nějak všudy přítomný. Já jsem zase hledal obrázek, mně přijde, že je to PHPčko tak jako prošpikovaný těma polema. Protože PHPčko neobsahuje jenom funkce pro modifikace, pro práci s polema, ale má například i funkce pro dekodování JSONu a výsledkem je typicky pole, že jo, nebo nějaká standardní klása. Potom má spoustu funkcí pro komunikaci s dalšíma databázema a zase výsledek je typicky pole. Tak pak má taky spoustu vestavěných polí, to jsou takový ty superglobální pole, což jsou jako vestavěný asociativní pole. A myslím si, že naprostá většina aplikací je tak nějakle prošpikovaná těma polema PHPčkových aplikací, protože to pole je prostě mocný a je tam tak nějak zažitý v tom PHPčku. Nicméně, asi takový největší můj problém s těma polema je, nebo tak si myslím obecně jejich problém, že oni nemají schéma, že jo? Tak je to jasný, protože mají-li zvládat takový úplně dynamický věci, jako dekodovat nějaký JSON nebo číst nějaký další data, tak prostě to schéma tam být nemůže. Ale je problém, že když píšete aplikaci, která hodně masivně využívá pole, hlavně pak ty asociativní pole, tak napíšete aplikaci, která se poměrně špatně udržuje, je poměrně křehká, protože musíte dost často i fulltextově hledat, kde se prostě nějaká ta položka používá a jsou ty aplikace obecně náchylné na chyby. Tak jako já myslím, že asi všichni víte, o čem mluvím, že myslím si, že jste si všichni tím tak nějak prošli. Ještě před pár lety třeba v neté komunitě bylo běžné používat Diby a psát modely takový, že to prostě vyhodilo nějaký asociativní pole a s tím se potom dál pracovalo, tak myslím si, že víte tak nějak, o čem mluvím. Takže je tady nějaký problém, že jo, který je třeba nějakým způsobem vyřešit. Nechceme, aby prostě ty aplikace byly takovýhle, tak jakým způsobem prostě z toho problému ven? Spousta lidí udělá tohle. Spousta lidí se minimálně ten problém, který se týká relačních databází, rozhodne vyřešit tím, že nasadí nějaký ORM, který prostě ty data, které se získají z té databáze, namapuje na objekty, které už potom mají nějaký jasný schéma, prochází to type hintama, ty entity. A to je, si myslím, takový jako docela častý postup, jak to řešit. Nicméně, já si třeba myslím, že když uděláte tohle, tak ten výsledek dost často vypadá jako takhle, že on ten ježek jako už trošku venku je, ale ještě tam nějaký nožičky mu prostě drhnou. Je to proto, protože s těma ORMkama si typicky zase přinesete do té aplikace jiný problémy a je tam, myslím si, hodně důležitý zvážit, co prostě přinesou a co vezmou. Já nechci proti ním zbrojit, já jsem velký zastánce těch ORMek, ale nemyslím si, že úplně na všechno by se hodili a že by úplně spasili tu aplikaci.
Proč, abych byl konkrétní, proč třeba si nemyslím, že jsou tak jako všespásní, tak typicky řeší ty ORMK jenom data, schéma dat, který čtete z nějakých relačních databází. Nicméně, vy pracujete i ze spoustu dalších dat. Vy třeba máte získaný data z nějakého vzdáleného APIčka, nebo máte třeba načtený data z nějakého key value úložiště, třeba z Redisu, z Elastiku, nebo můžete mít někde nějaký neon, který prostě dekodujete do pole. A to vám asi si myslím, že, nebo neviděl jsem, že by někdo na tohle to nasazoval potom relačně objektový mapování, tak si třeba myslím, že potom jako to řešení není úplně jako dokonalý. Že? Potom si myslím, další věc je, že dost často máte relační databázi, která má takovou trochu atypickou strukturu. A tím nemyslím, že by byla nějak úplně legacy, nebo že by tam byly nějaké nekonzistence pojmenování, ale například já jsem teďkon, což možná potom i ukážu, pracoval s databází, do které se jenom insertovalo, aby byla kompletně dostupná veškerá historie těch dát. U těch záznamů bylo jenom prostě od kdy do kdy jsou platný. A třeba už do takové databáze se musí trochu specificky dotazovat. A potom, když nějaký třeba reporty generujete, tak je to jako takový, bych řekl, není to úplně triviální na úrovni SQL. A potom ještě jakoby přemluvit to ORMko, aby se tam dotazovalo tak, jak vy chcete. Tak ne vždycky je to úplně potom taková příjemná věc. Dost často bojujete s tou knihovnou, abyste ji usměrnili. Tak to může být jako use case aplikace, která třeba, řekněme, to ORMko úplně tam jako nepasuje. Další taková věc, a ta si myslím, že je poměrně, za mě je poměrně důležitá, že říká se, že data na objekty prostě mapujeme proto, abychom následně nějak smysluplně využili silných stránek objektově orientovaného programování. Pokud máme aplikaci, kde se řešený problém velice dobře modeluje pomocí objektů a máme tam zároveň někde pod pokličkou relační úložiště, který zase je výhodný ze spousty dalších důvodů, tak je úplně skvělý tam prostě to objektově relační mapování udělat. Nicméně spousta aplikací takovouhle povahu nemá. Spousta aplikací nemá příliš doménové logiky. Nejsou tam nějaký složitý změny stavů, které by se dobře modelovaly přes objekty. A potom si myslím, že vznikají takový různý jakože best practices. Třeba v Dáme jídlo na Confluence, což je Wiki, byla taková developerská knowledge base a byly tam nějaký rady. A byla tam třeba tato rada, jakože vyhýbáme se psaní metod s business logikou do entit. Logika patří do business servisek, entity jsou je nádoby na vodu s trošku chytřejšími gettery a setry max. Tak třeba tohle tam bylo a mě to prostě chytlo, protože si nemyslím, že by to takhle bylo, nebo rozhodně si nemyslím, že by tohle byla best practice. A já jsem ještě přemýšlel, proč ten člověk takhle uvažuje. A já si totiž myslím, že ten člověk vlastně ORMko používá jenom k tomu, aby těm datům, který vytáhne z té databáze, aby jim dal nějaký schéma. Aby to prostě procházelo nějakýma typehintama a aby tam prostě potom mohl ty data jako číst z toho a zase je tam zapisovat a na to už má nějaký servisky kolem. Tak já si třeba myslím, že takováhle ta příčina. Ale nemyslím si, že by úplně jako ORMko bylo to nejlepší, že by to bylo prostě úplně výhodné použití ORMka, jenom na takovouhle věc. Takže co s tím, že jo? Tak prostě problém přetrvává, ne vždycky nám to vyřeší nějaký ORMko. A já jsem tak si hrál trošku s tím, jak by se to dalo řešit v různých aplikacích, kde jsem prostě třeba to ORMko věděl, že by mi tam nepasovalo. Tak já bych vám chtěl ukázat řešení, které bych vizualizoval asi takhle. Takové řešení, které prostě vede k tomu výsledku. Vidět tam nějaký takový ale. Je tam prostě nějaký takový fígl. Je tam nějaký trik. Tak si řeknete, to určitě bude nějaká magie, že jo? Ano, jistá magie tam je, ale tam jedna jediná magie a ta jedna jediná magie spočívá v téhle stejné property. Tahle ta property, co by anotace, je něco, co že jo, v tom kódu, když to odstraníte, tak ta aplikace by měla běžet dál, že jo, je to prostě komentář. Je to anotace, který dnešní IDčka velice slušně rozumí. Tohle, když napíšete na nějakou třídu, tak prostě ty IDčka ví, nebo tváří se, že prostě ta třída má takovouhle property.
Já jsem se těm anotacím historicky hodně vyhýbal, ale musím říct, že v roce 2016 už si myslím, že proto prostě není důvod a člověk si hodně ubírá, když ubírá na možnostech, když se jim vyhýbá jako čert kříži. Myslím si, že dobrý argument je i to, že dneska už ty anotace používají i frameworky, které jsou považované za takový průmyslový standardy. Třeba Symfony anotace běžně používá a myslím si, že Symfony je koncipovaný jako dost nemagický. Takže to, co bych tady teď chtěl ukázat, tak je takováhle knihovna. Já nevím, jestli se to dá nazvat knihovna, protože ono to má 3 třídy. On je to spíš takový snippet, protože já, když jsem z těch tříd odstranil bílé znaky a komentáře, tak jsem zjistil, že jedna ta třída má 28 řádků kódu, druhá má 48 a třetí má 19 řádků kódu, takže dohromady je to méně než 100 řádek kódu, tak nevím, jestli můžu říct, že to je knihovna, když to má méně než 100 řádek kódu, ale co to je? Je to v podstatě realizace jedné takové myšlenky, která mě třeba vyhovuje v mnoha případech. A kdyby se vám ta implementace nelíbila, tak si jako za hodiny napíšete úplně něco ekvivalentního, lepšího. Tak, já bych asi ukázal demo, jak se to chová, protože to bude asi nejzajímavější. Je to vidět? Jo. Já tady mám projekt, který v podstatě je úplně čistý. Obsahuje jenom nějaký takovýhle dvě knihovničky, ten můj schematik a potom Laté, se kterým budu ještě pracovat. Tak. A chtěl bych vám ukázat, teda já v podstatě během pár minut projdu celou tu knihovnu, protože ono tam toho fakt moc není, že jo. Jdeme na to. Říkal jsem tady, že jo, něco o těch asociativních polích, tak já začnu tím, že si vytvořím nějaký asociativní pole. Vytvořím si třeba nějakého autora, který bude mít nějaký IDčko, třeba 2. Potom bude mít nějaký jméno, tak Vojtěch Kohout, nestydíme se za to. Potom, jestli je aktivní, OK, tak dám, že je aktivní. Tak. Tohle je úplná trivialitka. Tady jsem prostě vytvořil nějaký asociativní pole, asi něco reprezentuje nějakýho autora a jak s ním budu dál v té aplikaci pracovat. No, abych znal to schéma, tak já si udělám něco takového. Já pro něj vytvořím třídu a teďkon sem napíšu co? Napíšu sem ty property. Tak já si je takhle tadyhle půjčím. Jo. To neznáte, tak dobrý, já myslím, že je to hotový, jo? Tak jo, a ještě jsem zapomněl jednu věc. Jediný požadavek tam je, aby to fungovalo tak, jak teď bych to si představoval, tak já tadyhle podědím nějaký záznam z té knihovny. Co jsem tímhle s tím získal? Tímhle s tím jsem získal něco, co je asi úplně jako obvious. Já prostě můžu jako za autora vytvořit nového autora a dám tam ty relační data. Tak, a teďko, jestli to prostě funguje, tak já řekněme, já chci vypsat prostě ty jeho informace. Tak já se dám takhle echo, autor, tak, ID, dáme tam takhle nový řádek. Tak, takhle si je tady vypůjčím, ono se to jmenuje stejně. Tak, uvidíme, co to udělá. Tak vypsalo to prostě tu dvojku, to je to IDčko, potom to mé jméno a potom, že je ten autor aktivní. Co je na tom teď jako první věc, tak to je úplně triviální příklad, ale zajímavá věc je právě to IDčko, přesně rozumí tomu, co ty data jsou. Já když tadyhle najdu tu property a najdu její jako použití, tak přesně najdu, že se mi někde v té aplikaci použil a přesně najdu ty místa. Co kdybych dostal, řekněme, z nějakého API, nějaký výsledek, kde by byla asociace. Já jsem udělám třeba takhle, já nevím, company a dejme tomu, že ten Vojtěch Kohout pracuje v nějaké
company, tak ta bude mít nějaký ID, bude mít třeba jedna a jmenuje se třeba IMG, tam teď pracuju. Tak, zase si proto vytvořím nějakou tadyhle klásu. Tak, to já můžu použít tyhle sty rovnou. Šup. Tak, a teď vlastně je tam jediná taková drobnostka, že ta knihovna je velice lehká, tenká i taková hloupočka. Ona žádným způsobem ty anotace neparsuje, žádným způsobem to neskoumá, tak ona teď potřebuje malinko pomoc, aby prostě věděla, že tadyhle v tom podvýsledku, že není prostě pole, ale že tam má být zase další nějaký ten záznam. Tak já na úrovni toho autora udělám to, že přetížím nějakou takovouhle property a řeknu, že v té property company je, a teďkon tadyhle použiju, to jsem asi stisknul nějakou tajnou zkratku. Je to vidět. Ono to nějak změnilo rozlišení. Je to vidět? Dobře, nebo to mám zkusit nějak proklikat tadyhle. Je to mrňavý, tak s tím nějak, tak zkusit zrušit prezentační mod. Tak. A znovu zaktivujeme prezentační mod. No, já jsem si to vyslel. Teď ale nevím, co jsem předtím zmáčknul, abych to nezmáčknul znova. Tak já se zkontroluji, aby to fungovalo, tak jsem tadyhle prostě řekl, že v této property je nějaký další záznam. Tak to zkusíme. Já zkusím vypsat echo, autor, tak tadyhle nemám teď kontu, tadyhle jsem zapomněl namapovat. Takže, tak už mi to napovídá a ta company má nějaký name. Tak se podíváme. Jo, vyšlo to. Takže takovýhle způsobem jsem si tam poradil s nějakou v podstatě many-to-one asociací. Tyhle ty data, kde k ním přijdu, no, všude možně, že jo, to mi může vrátit nějaký apičko, nebo to prostě vytáhnu z nějakého toho key value úložiště. Co kdybych tam měl nějakou one-to-many asociaci, kdybych tam měl v podstatě nějakou kolekci? Můžeme s tím pracovat. Vyrobíme tam třeba nějaký tagy a tady bude prostě pole nějakých tagů a ten tag bude mít třeba už jenom ten name. Tak já nevím. Jsem třeba programátor a já nevím, jsem... To je moje hobby, amatérská astronomie. Tak mám tam nějaký tagy. Tak, já to zase si namapuju semhle, aby mi to IDčko napovídalo. Takže já jsem udělám takhle ty... Aha, tak to je ono. Už vím, co jsem zmáčknul, tak už to příště mačka nebudu. A teď už zase jenom ukončím prezentační mod a znovu do něj stoupím. Tak. No. Tak to není, je to tak. Takhle tam dám najevo, že tam je kolekce, čemu už IDčka taky velice dobře rozumí. A tady už budou jenom takhle ty tags. Tak tadyhle ještě nemám vytvořený ten tag, tak já jenom překopíru tohle z toho. Vyrobím si z toho tak, nechám tam jenom ten name, který tam máme. Tak, nikde nic nesvítí, žádný warning, vypadá to, že IDčko tomu rozumí. A teď zkusíme udělat nějaký for each, autor, tags a jako tak. Tak, a teď by mi to nefungovalo, protože... Tak teď jsem nemačkal ale nic, takže moje domněnka byla lichá, tak si myslím, že to je spíš tady nějakýma pohybama vzduchu. Já to zkusím takhle přitáhnout. Nejde to ani přitáhnout. Tak já zkusím takhle, zkusím to přitáhnout, taky to nejde přitáhnout, tak. Co se dá dělat? Kdybych to nechal tak, jak to teďkon je, tak vlastně ta knihovnička, ona neví, že tadyhle vlastně v těch tazích, že jsou tam teda další nějaký záznamy a navíc neví, že tam jsou nějaká kolekce.
Já ji musím trošičku napovědět. Já využiju tadyhle, už to mám připravený, tak já tadyhle dám, že tam jsou ty tags. A tadyhle dám, že tam patří teda ten tag. A já to obalím takhle do pole, čímž to je taková konvence tam, čímž ji říkám, že to je, že tam v podstatě je ta kolekce. Jo? Říkám, možná si to naimplementujete třeba mým magišti. A teď už by se se mnou měla bavit. Teď, když jsem vytisknu takhle, vypíšu ten tag name, tak už by mi měla vrátit takhle, jo, takže vypíše tyhle ty tagy, názvy těch tagů. Tak, tímhle s tím jsem v podstatě, jo, ještě můžu ukázat to, že kdybych tady chtěl vypsat nějakou blbost, tak prostě, že to zakřičí, že tam jako ty data nejsou, snaží se to nějakou trošičku kontrolu tam mít. A teď jsem v podstatě prošel veškerou funkcionalitu té třídy entry. Co je ještě zajímavé je, že to IDčko rozumí i dědičnosti, takže já si můžu udělat nějakou třeba, tohle mě nebaví, vás určitě taky ne. Není to vidět. Jdeme vepředu vidět. Jo. Co vám chci ukázat je, že vlastně, když jsem tadyhle vyrobím nějakou takovou abstraktní třídu, která bude mít to IDčko, a tadyhle ho mám, tak už to můžu podědit, tak to podědím. Podědím. Podědím to až teď. Tak já zkusím nějak, já nevím, zvětšit font, nebo... Jak se to dělá? Tadyhle někde key. No to jsem zkoušel, ale... Ne to. Brání se. Brání se. Wow. A furt se to zmenšuje. Zajoj. Ale teď už na to nevidím ani já, tyjo. Tak já zkusím vytáhnout ten konektor. Na ten konektor. Jupí, dobrý, tak je to vyřešeno. Kde jsme skončili? Tak ukazoval jsem, jak vypisuju ty tagy a chtěl jsem ukázat, že IDčko rozumí i dědičnosti těch properties, tak já jsem tady vytvořil nějakou abstraktní třídu identified a ty ostatní záznamy, které měly ty IDčka, tak jsem je jenom takhle podědil, že vychází z toho identified. No a když to teď pustím, tak tam mám někde chybku. Jo, jasně. Díky. Takže běží to, výsledek je stejný. A co je zajímavé, tak IDčko rozumí tomu schématu, vidí všude ty IDčka. Zajímavé, co ještě ukážu, je, že ono to umí i tryty. Já když si udělám tryty, takhle třeba named, a dám jí property, že má ten název, tak, kde ji mám? Teď jsem to... Teď mi zmizela. Ne, je tady, dobrý. Takže tady mám takhle tu trajtu. A teď tyhle ty záznamy můžou mít jenom used named. Tadyhle je taky jméno. Takže taky used named. To mě stačí. IDčko tomu rozumí. Tadyhle to nerozumí, ale ono, takže ty tagy musí taky mít use named. Už tomu rozumí. A když to pustím, tak ten výsledek je samozřejmě stejný. To je jenom taková hezká vlastnost těch IDček, že podporuje i tu dědičnost těchto z těch properties. Čím jsem projel tu základní třídu, tu entry z té knihovny, když se na ní podíváte potom, tak jako je to fakt nic, to je prostě jenom vlastně implementovaný nějaký magic get. Je to celý koncipovaný jako immutable read-only. V podstatě ten záznam se vyrobí a už není možný tam přiřazovat. Je to
můj jako záměr, nechci z toho dělat nic většího. Chci jenom, aby to dávalo to schéma těm datům. Tak, další třída, která tam je, tak se jmenuje entries. Je to v podstatě úplně triviální kolekce pro tyhle ty entry. Já můžu ukázat, takhle si vytvořím třeba nějaký autory. Tak, a já udám jednu bleskovou věc. Mně tadyhle vzniknul nějaký takovej velice jednoduchý model. Včetně dat. Tak já si ho takhle půjčím. Dám ho do nějakého souboru bokem, abych to mohl sdílet mezi těma dalšíma skriptíkama. Takže vytvořím tam, bude to mít třeba core, takhle tam pastnu to, co jsem si tam vytvořil, ty třídy, včetně i nějakých těchto z těch dat. A teďkon v podstatě v tomhle tom entry jenom udělám require toho core, čímž to funguje stejně, nerozbil jsem to. A tady v těch mých entries si jenom zase requirenu ten core. Schovám tadyhle to okno. A můžu pracovat s těma třídama, teď co jsem tam měl. Takže já udělám třeba to, že vytvořím zase... Autora už bych tam vlastně měl mít. Ten by v tom core měl být. Je tam i ten autor a autor... Jo, instance tam není. Takže to já si tadyhle vytvořím. Mám tam z toho core natažený tak. Tohle jsem si všimnul i doma, že jako prostě nerozpozná, ale to je jenom, že on z toho, ten requirenutý soubor prostě tu proměnu z toho takhle nerozpozná, ale je tam. A udělám si kolekci jenom takhle těch autorů. Tak, a teďkon, co chci ukázat je, že já vytvořím nějaký takovejhle takovouhle kolekci, dám tam ty autory a řeknu ty knihovničce, že ty data, novida, já tohle to vlastně nechci. Já chci, aby to byla jenom taková, ale čistě asociativní pole zanořený. Takže takhle mám jenom čistě zanořený asociativní pole a já to obalím nějakou takovouhle kolekcí a jenom řeknu teda, jaký ty další data obaluje a jaký typ těch dat tam je. A teď můžu nad tím iterovat. Ta kolekce implementuje nějaký iterátor. Takže já vypíšu třeba název. Tak, teď možná si říkáte, že tomu to IDčko nerozumí. Tak, a už tomu rozumí. Typicky tohle máte na dně jako nějaký return typ nějaký metody. Tak, vyzkoušíme pustit tenhle ten soubor. Funguje to. Jo, já jsem tam třikrát vložil toho stejného autora a takhle se mi vyiteroval. Potom ta kolekce umí ještě count, implementuje countable, takže já to takhle ukážu, že tam jsou ty autoři tři a potom ještě umí nějaký tu array, když v podstatě chcete, já ukážu, co ona s tím udělá. Když já udělám autors tu array, aha, tadyhle mám asi starší verzi knihovny, která ještě tento array nemá. Jo, to je ono, super. Šup, a je to, už tomu IDčko rozumí. A když já to vytisnu jako pole, tak ono mi to vrátí tu kolekci jako pole, ale ty data jsou ty instance, ty 3D autor. To jenom jsem chtěl ukázat, jak se to prostě chová. Tohle je v podstatě vše o té třídě entries. Když se přepnu tadyhle zpátky, tak jak jsem tadyhle měl ty tagy, tu kolekci těch tagů, kde jsem to měl? Já to mám v tom, jo, jak tam mám tu kolekci těch tagů, tak já když přistoupím k té kolekci, tak ta knihovna interně právě vytvoří tu entries kolekci. Takže i interně s tím pracuje. Tak a poslední vlastně věc, poslední třída, která v té knihovně je něco, co jsem nazval jako entry viewer, řeší jednu věc, která si myslím, že je strašně důležitá řešit, protože se jinak hrozně spálíte u větších aplikací. Řada lidí předá do šablony data takovým způsobem, že si tam hodí tu entitu
a pak tam nějakým způsobem iteruje, vypisuje ty properties, ty entity. A v čem je problém? No problém je v tom, že když potom chtějí něco refaktorovat nebo zkoumají, kde co jak funguje, jak se to používá, tak IDčko nemá šanci v těch LaTeX šablonách najít, že se tam používá ta property. Zatím. Můžete si říct, že by to třeba šlo jako nějak hackovat přes kompilovaný šablony, kde to jako PHPčko je, ale zase nemáte garantovaný, že máte všechny šablony zkompilované, co v tom projektu jsou, takže rozhodně to není spolehlivý. A musím říct, že třeba v Dámailu, když jsem zkoumal nějaký kód a potřeboval jsem najít, kde se používá nějaký sloupec price, tak jsem prostě fulltextově hledal a bylo tam bambilion výskytů a nedalo se použít ani ten fulltext u některých jako názvů. Proto jsem si říkal, je třeba mít něco, co prostě nějak hezky předává data do té šablony. Já si tadyhle zase requirenu ten core a tadyhle využiju LaTeX. Já si vytvořím takhle template. Vytvořím LaTeX engine. Doufám, že si to dobře pamatuju. Teď tadyhle nějaký set loader a vytvořím nějaký string loader. Super. To vypadá. Tak, a teďkon v podstatě by mělo fungovat, že já když tadyhle takhle udělám render a sem dám nějaký ahoj, já jsem autor. Co tadyhle zapotřebí parametry, tak já tam zatím tam nějaký přibydou, já tam zatím dám právní pole. Tak, já zkusím jenom, jestli mám dobře to LaTeX vyrobený. Jo, funguje to, protože ahoj, já jsem a teďkon tam chybí ta proměná autor, že jo. Nejsnažší, co bych mohl udělat je, že já si tadyhle teda ještě vytvořím, takhle já si vytáhnu toho autora z toho prvního souboru, jak jsem ho tadyhle vyráběl. Tak, tadyhle už to je, šup, mám ho tam. Nejsnažší, co bych mohl udělat je, že já tam takhle předám autor a předám tam autor a tadyhle prostě dám takhle ten name, jo. Ono tohle to funguje, ale když se podívám tady na toho autora a dám si tadyhle to je, jo, vidíte, já tam mám dokonce ty names, takže já zruším, aby se mi takhle líp s tím pracovalo pro ukázku, tak já tam ten name překopíruju. A teď, když si najdu, kde se používá ten name, tak to je teda maličký. Šup. Tak já vlastně zjistím, že v tom souboru entry, v tom úplně prvním, najdu ty výskyty, potom v tom entries taky najdu ty výskyty, že se tam s tím pracuje, ale už tam nenajdu ten výskyt s tou šablonou, protože prostě to IDčko tomu nerozumí. Tak, já udělám to, že já tam toho autora nepředám jako přímo ten záznam, ale použiju takzvaný ten entry viewer, a použiju metodu viewEntry, která má dva parametry. První parametr je ten záznam, který se má teda nějak jako zobrazit, a potom je tam closure, která dostane toho autora, nebo ten záznam obecně, a má za úkol vrátit pole, který prostě to jako reprezentuje. Takže já to takhle napíšu nejjednodušší možná věc. Autor name. Tak, já to tadyhle po requirenu naimportuju, aby to bylo trošku vidět. Já v podstatě předám do té šablony už nějaký takový zpracovaný tvar, že jo, toho autora. Nějakým způsobem tam udělám takový jako interface nebo takový nějaký mapování. Teďkon to bude, mělo by to fungovat. Co mi tam chybí? Return, super. To je jo. Jo, takže to funguje. A když se teď podívám zpátky na to autora, tak já už teď najdu tuhle usage i v té šabloně. Tady je to entry viewer a přesně tadyhle vidím vpravo, jak to tam dávám do té šablony. Já jsem začal v aplikacích dělat to, že do těch šablon předávám takovýhle ty doménové data striktně tímhle tím způsobem. Jakou to má výhodu? Ono to má skvělou výhodu takovou, že já když se teď rozhodnu, že když u toho autora, že už to nebude name, ale že to bude něco jiného, tak já prostě řeknu, že to je třeba caption, jo? Takhle se to změnilo prostě v těch datech, super, tak já si prostě najdu toho autora, tady dám jako rename na caption, šup,
A teď v podstatě jsem hotový, protože já postupně pustím všechny ty skripty, co jsem tady pouštěl. Tak, tady to funguje. Když se přepnu na to entries, tady jsem taky vypisoval, tady se mi to jako zrefaktorovalo na to caption, tady když to pustím, tak to taky funguje, včetně toho dumpu na konci. A když teď se podívám do těch šablon, tak tadyhle se mi v podstatě upravilo automaticky to mapování a když tohle to pustím, tak to taky funguje. Sice mi tadyhle v šabloně zůstane nějaký name, ale nerozbilo se to, ta aplikace, že jo. Prostě jsem měl jasně oddělený, byla tam nějaká jako, nějaký takovýhle extra, jako, extra mapování, takže já vlastně jsem třeba zapomněl někde něco, je nekonzistentní, že tam se tomu teda ještě říká name a tady už se tomu říká caption, ale mě to až tak třeba netrápí, to se v dalším kroku může zrefaktorovat i v těch šablonách. Ten entry viewer umí ještě takovou další zajímavou věc. On umí, kromě view entry, umí zobrazit i kolekci. Já bych chtěl třeba vypsat ty tagy. Takže já tam vyrobím takhle, že budu chtít ještě nějaký tagy tam psát. Hele, já to udělám takhle. Já udělám tududu, já jsem author name a moje tagy jsou a teďkon for each author tags as tag. David mě ještě tak kontroluje. Tak, tadyhle vlastně budu chtít vypsat ten name toho tagu. A oddělíme je, dejme tomu čárkou. Jo? Tak, takže takhle jsem upravil ten text, že se tam zaiteruje na těma tagama a vypíšou se jich jména, oddělí se čárkou. Tak, a jak je tam dostat? Aby to zase bylo, aby tam bylo to mapování, abych vždycky našel ty usages. Úplně jednoduše. Já tadyhle jako hodnotu dám z entry viewer view entries. Ta kolekce je v té property tags. A ta closure vlastně definuje, jak se konvertuje jeden ten tag. Takže já tadyhle udělám return name. A tak, name. Šup. Středník, jo. Takže takhle jsem to tam zanořil. A zkusíme to pustit. Funguje to. Vypíše to přesně takhle ty tak, jak jsem chtěl. A zase, když bych potom něco refaktoroval, tak já prostě najdu, že tadyhle se pracovalo s tím tagem name a do té šablony už šla jenom nějaká standardní klása. Reálně to view entries vrací pole standardních klás a to view entry vrací standardní klásu. Takže takhle způsobem vlastně já jsem začal řešit předávání do těch šablon. Ten entry viewer je univerzální, ten vlastně, on je jako brutálně jednoduchý. To je prostě, takhle vypadá view entry a takhle vypadá view entries. To je prostě, já nevím, to je jako tak jednoduchý, jo? To je jenom for each. Ale šetří to dost nějakých útrap. Tak to je v podstatě všechno, co ta knihovna umí. Jo? V podstatě jsem asi nic nevynechal. Tohle je taková hrozně krátká ukázka. Máme ještě 5 minut, nebo time. Time's over. Takže dobrý, já jenom chci říct, že vlastně, aby to nebylo úplně takhle jenom jako na takovéhle ukázce prověření, tak já jsem to začal používat i o něco větších aplikacích, nejsou to žádné velké aplikace, ale už prostě jsou to reální aplikace, které řeší řadu věcí. A nenarazil jsem jako s tímhle přístupem na žádný problém. Vždycky to velice hezky fungovalo a hrozně dobře mi to fungovalo v aplikaci, kde prostě byla specifická struktura té relační databáze, kde se ty data verzovaly, tak já jsem upřednostnil, než jako přemlouvat ORMko, aby mě to tam kladlo takový dotaz, jaký jsem chtěl, tak já jsem upřednostnil to, že si napíšu ty dotazy úplně na míru, fakt přesně tak, jak je chci, a ty výsledky z těch dotazů jsem si prostě namapoval na takovýhle záznamy a ve výsledku, když dám třeba inspekci nad tím projektem, jako ve Stormu, tak vlastně tam není jako jediný použití nějaký undefined property, která se ale magicky tahá. Jsou tam jenom třeba přiřazování do netýho templateu, kde třeba ten Storm jako křičí, ale jinak prostě to IDčko velice dobře rozumí ty aplikaci a jakmile tam potřebuji něco zrefaktorovat nebo najít použití něčeho, tak je to úplně záležitost na dva kliky. Takže to je asi tak jako všechno. No. Myslím si, že
Čas se naplnil. Jo, otázky. Jasně. Vysvětlíš, prosím, postup vykopírování těch klíčů ve Stormě. Díky. Je to jednoduchý, je to takový ten multi-kurzor. A on se ten multi-kurzor dělá, inicializuje buď tak, že držíš Alt, jakože Option, a buď to tahneš jako kurzorem, a potom je to jako Sublime Text podobný, že potom můžeš vlastně na více místech operovat, anebo můžeš dvakrát kliknout na ten option, kdy při druhém kliku ho neuvolníš, a pak můžeš pokračovat jako šipkama nahoru dolů a ono to roztahuje. No. Další dotaz. Proč si to neparsuje mapování relací z těch anotací? Protože jsem nechtěl, aby to bylo takhle složitý. Já bych to dokonce mohl vytáhnout třeba z LeanMapu, který to přesně dělá. On si sparsuje ty anotace, on ví, jaký jsou tam teda ty kolekce, co tam má být za typy, on to i kontroluje. Ale já jsem prostě si řekl, jako vejdu se do těch 100 řádek kódu. Nechtěl jsem, protože pak už řešíš to, jak je to teda, pracuješ s reflexí, je to prostě o řád méně výkonný. Pak řešíš teda, jestli si tu reflexi někde, sparsovanou reflexi, jestli si někde kešovat nebo ne. A jsi jako komplexností, už by to byla knihovna, nebyl by to snippet. Kde to v té Confluence máme, že bych to hned smazal? O přestávce. Když přistoupím na property v poli toho objektu, ke které nemám anotaci, tak ji předpokládám dostanu, když se nic neparsuje. Ano, ono to funguje tak, že to kontroluje, že v těch datech, který to obaluje, prostě ta property je tak, že tam je ten klíč. Ono to zařve, když vlastně ty máš jako tam řečeno, že tam je ta property a ona tam není v těch datech, tak to křičí, tak to hodí tu výjimku. Ale že by to jako obráceně, zase ta knihovna tu anotaci vůbec neparsuje. Ta je jenom prostě pro to IDčko. Takže ty, i kdyby si smazal vlastně ty anotace všechny, tak ta aplikace dál poběží, není na nich závislá. Takže je splněný takový ten, že když smažete všechny komentáře, tak ta aplikace běží. Je to jenom čistě pro to IDčko. Proč si nepoužil generátory místo for each? Tečko. No, to jo, to by bylo hezčí, tak příště použiju generátory. A myslíte jako v té knihovně nebo v té ukázce? V té. Jo, asi by to bylo dobrý. Tak, dobrý nápad. Já jsem myslel, že už je to hotový, ta knihovna, tak. Tak, ano, to se parsuješ, máš tam cache, teď jsem na to odpověděl. Neparsuju, nemám tam cache. No jasně, a tam jde jenom o to, že ty anotace jsou jenom pro to IDčko, aby prostě rozuměl tomu, s čím pracuje. Ten program vlastně PHPčko je jako nepotřebuje. Takže to jenom pro tu příjemnější práci. Tak, je to jenom prostě o tom, že jo, aby si nepředával si v aplikaci nějaký univerzální pole asociativní a pak ještě, že jo, do šablon. Je to proto, aby tě tam jako nějaká struktura se prostě přenášela. Tak, teď je to naimplementovaný tak, že tam prostě nic jako nedělá. Je to jenom prostě fakt takovej jako sugar pro to IDčko a pro toho programátora. Proto jako to má fakt ani ne 100 řádků, jo. Dobrý. Tak děkuji za pozornost.